Tak schválně, pojďme si pokecat o mostech, protože teďka se ničí mosty a na frontě se zase tolik neděje. A já, abych řekl, na frontě se zase tolik neděje, tak je tady důležitý zdůraznit, že tady tolik se neděje, to znamená, že nejsou moc velký pohyby. Ale my můžeme jako pozorovat to, že jednak podle, podle některých informací se zdá, že v Bachmutu došlo k postupu jako v rámci kliščívky, kdy část, jako ono předtím se říkalo, že postupují asi 20 metrů za den, což znamená zhr zhruba Jeden, jeden barák za den, což je docela, docela málo, ale teďka, teďka se zdálo, že oh, ty ruské síly jako opustily už větší část oh, té vesnice, ale tady stále čekáme, stále čekáme na nějaké potvrzení, na nějaké upozornění. Ovšem, to, co my můžeme jako nejvíc vnímat, jsou prostě útoky, které vedou, jak jsem i zmiňoval předtím, v podstatě jenom pro vytváření tlaku. Jo, veškerý ty, veškerý, ty, útoky, které tady jsou, tak je jenom soustavně vytváření tlaku, protože když vytváříte tlak, tak potřebujete větší zásoby, abyste to byli schopni bránit, a když potřebujete větší zásoby, tak je to větší tlak na logistiku, a když je to větší tlak na logistiku, tak logistika nemusí úplně stíhat a tady je to přesně důležitý kvůli k tomu, že my se můžeme kouknout, co se vlastně dělo, dělo především přes víkend, tak byly útoky, útoky na mosty. A útoky na mosty, a my tady můžeme přímo vidět, tohle je konkrétně ten. Heničenský, heničenský most, který měl dokonce potrubí plynové, které bylo zasaženo právě útokem a dokonce, dokonce prý, že tenhle, ten, tenhle ten útok, tak jak vidíme tu silnici, tak to není ta nejpodstatnější věc. To nejpodstatnější tady má být to, že ta silnice byla proražena a následně byla zasaženej, byl zasažený ten nosník. Jo, takže tady, tady jde, o to, což je to skutečně důležité, že to není o tom, jestli, jestli tady poškodíte, poškodíte tu, tu silniční část, vám hlavně jde o to poškodit nějakým způsobem ten nosník a ten pilíř, ten pilíř právě jako tohleto docela jako aspoň částečně odnesl, což znamená, že budou muset minimálně, jako, minimálně třeba jako neumožnit tolik různých jako těžkých věcí jako skrz, skrz, ten, skrz, ten, most ve chvíli, kdy ho budu schopný opravit. Jo, což, je, což je to, jak se, jak se zdá, že jako útoč, útočí se z větší části. A zároveň ovšem, to není jediný most, který byl, který byl zasažený, protože my si, můžeme, my si, můžeme, všimnout, dokonce tuším, že na Deep State, to je takhle, to je takhle ukázaný, že v podstatě my samozřejmě víme o tom, že byl zasažený ten, ten železniční most tady nedávno, následně byl zasažený tady, tady tenhle ten most tuším, že byl, tu, tuším, že byl právě zasažený a potom, potom to, co jsme viděli tady, ten, ten hořící, tak byly tady v podstatě dva mosty, kde jeden to schytal, jeden to schytal tady, druhý to schytal tady. Jo, kdybyste, kdybyste, se divili, proč tady tyhle ty mosty nejsou ukázaný, tak je to čistě kvůli tomu, že tak to není kvůli tomu, že by si Google updateoval realitu toho, že byly tyhle ty mosty poškozený a de, nebo jako ta mapa updateovala realitu, že ty mosty jsou poškozený, tohle je způsobený tím, že vlastně po, po, ukra po tom, co byl zabraný v roce 2014 Krim, tak ty mosty byly jakože přerušený. Nebyly ovšem odpálené, byly jenom jako, jejich cesta byla přerušená, takže se to bralo jako, že ty mosty v podstatě neexistují. Ale skutečně tady byly oba dva tyhle mosty byly poškozený a v obou případech prostě došlo ke střelení do prostřed toho mostu, což my můžeme vidět tady na některých těch fotkách, protože oni jsou tak nějak oni jsou Oni jsou tak nějak jako přeházený, přeházený v obou těch případech, že prostě kolikrát ta díra, díra na mostě vypadá jako díra na mostě v podstatě. Takže důležitý, důležitý je, že je to v podstatě takhle poškozený, což znamená, že ta logistika skutečně bude muset více a více jezdit tímhletím směrem, což zase... Proč je tohleto důležitý? Proč je tohleto důležitý? No je to důležitý kvůli tomu, že my, my si můžeme všimnout, že vlastně uh, to zásobování zásobování skrz železnici tady do této části, že jo, je, je super důležitý, protože v podstatě tady tohleto je nejlepší způsob, jak zásobovat tuhletu především centrální část. Ovšem, ve chvíli, ve chvíli, kdy, ve chvíli, kdy nemáte teda možnost zásobovat to skrz tohle, tak to musíte zásobovat skrz tady tuhle tu železnici, ale ta není napojená tady sem, aby byla schopná to zásobovat sem, takže tady musíte ty věci vyložit, následně naložit na nákladáky a odvíst to takhle. Což zase, tady byste normálně to nakládali na nákladáky a mohli byste projet několik mostů najednou, ale bohužel, tím jak jsou ty mosty ničený, tak i když máte nějakou opravu, tak to znamená, že ty nákladňáky musí zase jinou delší cestou. Což kolikrát ta jiná delší cesta prý z nějakého hlediska už se vyplatí prostě fakt jako jet přes ten, jako to zásobovat tímhle směrem, ale problém máte vždycky ten samý, co se týká logistiky. Veškerá většinou takhle, Většinou veškerá železniční nebo silniční síť je designovaná na určitou kapacitu. To znamená, že přesně to množství nákladáků, který na tom místě jede, je to množství těch nákladáků, který většinou to je schopný uníst. Jo, jakože dlouhodobě, dlouhodobě, prostě, že tam nevznikají obrovský zácpy a tak. Což mimochodem ani většina silnic není dělaná na, tu, na to množství, který tam většinou jezdí. Jo, prostě Není to úplná sranda a nezáleží tolik popravdě zase, nezáleží tolik na těch silnicích samotných, záleží spíš na těch křižovatkách a na těch jako různých překladištích a tak. No ale ve chvíli, kdy přesunete, jo, ve chvíli, kdy prostě najednou omezíte, omezíte průjezd na těchto těch částech, tak to znamená větší stres na tyhle ty části, což znamená větší zácpy, větší bordel, potenciálně větší pobodání se kamionáků, protože se budou hádat. Prostě zvyšuje to stres, zvyšuje to náročnost, zvyšuje to všechno a ty kapacity na to nejsou stavěný. Což nás může dostat tady přesně i k tomu letomu. Protože uh, mluví se o tom, že by bylo možné transportovat samozřejmě to obilí z Ukrajiny přes Dunaj. Bylo by možné transportovat to obilí přes, jako z Ukrajiny přes Dunaj, ale ten problém je, my se můžeme všimnout, že, že tady máme docela dost lodíček, který asi mají nějaký zájem, samozřejmě můžou, můžou, uh, můžou plout do Rumunska nebo můžou plout do té ukrajinské části, ale to, co je, to, co je tady to nejdůležitější je, že prostě ty, ta infrastruktura tady jednak je poškozená, protože byla zasažena, zasažena uh, ostřelováním, ale hlavně není designovaná tahle ta infrastruktura k tomu, aby dokázala přetransportovat takové množství obilí. Je důležitý zdůraznit, že Oděsa se starala na, o transport prostě 90%, jako 90% toho obilí šlo přes tyhle ty přístavy především jo, rozhodně po tom, co, po tom, co ztratili uh, ukrajinský, uh, Ukrajina a Krym, tak tady v tomto případě prostě uh, ztrati, jako, tohleto se stalo o 90% veškerých těch, veškerých těch obilných jako obil, obilného překládání na, na lodi a tak. To znamená, že tady tohleto ani zdaleka není připravený k tomu, aby dokázalo to, Ismael, tady, uh, aby to dokázalo prostě přepravit, aby to dokázalo přepravit ohromné množství těch lodí. Jo, takže ano, po Dunaji se dá hledat, pro, jako, po, Dunaji se dá hledat, co prostě uh... Jako převážet, ale není to žádný obrovský zázrak. Jo, protože ta infrastruktura tady prostě není. A i kdyby dokázali vybudovat tu infrastrukturu prostě z ničeho nic, dokázali prostě vytvořit tady ohromné množství nových způsob, jak to nakládat a tak dále, což je nepravděpodobný, kdyby to dokázali udělat, ale řekněme, že by to dokázali udělat, tak neexistují lodě v současné chvíli. Jo Jako ty, ty lodě zase stejným způsobem, jako ta logistika funguje absolutně všude. Ty lodě. Existuje, když máte tu loď, vy chcete z ní vytěžit nejvíc, že jí máte. Stejně jako když máte nákladák. Když máte nákladák a ten nákladák vám prostě stojí jako 10 dní. Z, z, měsíce prostě jenom, jenom, jako na parkovišti, tak to znamená, že máte jako ten nákladák nevyužíváte tolik, co byste mohli, to znamená, že ztrácíte prachy. Jo, stejným způsobem, jako když máte prázdný vagóny a prostě stojí vám, stojí vám, stanici, prostě nevydělávají v tu chvíli, což je špatný. To znamená, že většinou, co se snažíte udělat, je využít ty věci na maximum a většinou nemáte záložních 40 nákladáků k tomu, abyste mohli případně zvýšit svoji kapacitu, protože většinou na biznisů se snaží jet vyloženě na ty, na ty hranice. Přesně to, co potřebujete, tak máte. Nemáte, nemáte žádný velký zálohy a tak, protože by to byla blbost, protože to sto, akorát stojí prachy. Což v, tomhle případě, uh, což v tomhle případě je to samý ohledně těch lodí. Prostě i kdyby dokázala Ukrajina skutečně transportovat většinu svého obilí skrz Dunaj, tak prostě nejsou ty lodě, jako ty lodě momentálně slouží k tomu, aby přesouvali něco jiného. takže to znamená, že by museli někde sebrat ty lodě a další samozřejmě ten velký problém je, když se, když se můžeme koukat tady, tak je, že ty lodě by nakonec skončily prostě tady tady na severu, což když ty lodě vy chcete přetransportovat spíše na jich, tak to je další jako velký problém a navíc ty lodě byste zasekali na mnohem dlouhší dobu, že jo? protože zase když máte, když máte, když tahle ta loď prostě sem pluje pět dní a odhodí všechno, co má a pluje potom zpátky a sebere to a odhodí, co má, takhle pluje furt dokola, tak v podstatě jako pět dní trvá ta cesta, pět dní trvá cesta zpátky, takže řekněme, že prostě to je deset dní, takže vy to obilí vy to obilí máte na těch 10 dní, teda jako hozenej, že jo, v tom. Když to, když bude muset plout tudy, tak to znamená, a následně ještě, aby plula prostě do toho, do té Afriky, tak by to znamenalo, že v podstatě to je třeba 30 dní na to, kdy tu loď máte v podstatě mrtvou, což znamená, že vlastně strojnásobíte cestu toho, toho dopravního. Takže je to prostě Příšerně, příšerně, drahý v tu chvíli. Takže tady toto to není úplně řešení, pokud chcete zařídit, aby, aby ty prachy vlastně se vám docela vyplatily. No, takže to obilí, obilí a další jako komodity, které jsou relativně těžké a levné, tak se právě musí transportovat tomu nejlevnější, tím nejlevnějším způsobem. A v tuhle tu chvíli tohle už by nebyl ten nejlevnější způsob a už by to začalo být drahý. Což funguje přesně i opačně. My už jsme si říkali vlastně o Ruské federaci, jak to mají komplikovaný z hlediska vyvážení ropy a vyvážení, vyvážení zemního plynu. Protože nejenom, že nemají infrastrukturu na to, aby skapalnili ten zemní plyn, zároveň ty lidi, kteří by kupovali, by potřebovali mít infrastrukturu na to, aby odkapalnili ten zemní plyn a udělali ho zase vesele plynej. Což znamená, že prostě oni, oni Potřebují všich, takže oni sice mají ten zemní plyn na prodej, ale nemají ho jak dodat těm svým dodavatelům. Ano, mají nějaký terminály, ale těch terminálů nemají ani náhodou dost na to, co s tím potřebují udělat. A zároveň, jak jsem říkal ohledně toho Ohledně těch nákladáků, ohledně těch uh, klidně vlaků nebo čehokoliv, zase je tam ten problém s tou kapacitou. Prostě ve chvíli, kdy, kdy uh, chcete poslat tyhle ty, tyhle ty lodě, potřebujete někde ty lodě vzít. A ty lodě pravděpodobně už vezou něco jiného pro někoho jiného. Takže vy jste potřebovali vzít ty nové lodě, a pokud nejste schopni prostě koupit hromadu nových lodí, což zase lodě se staví dlouho, tak je to komplikovaný. To je ten problém té logistiky, proč všechny tyhle ty věci podělává. No a následně, to je, což, je, což je to, co může v tuhle chvíli právě tyhle ty útoky na, mostu, na mosty, proč jsou tak důležitý? Proč jsou tak důležitý? Protože jakákoliv věc, která udělá tady tuhle tu část války komplikovanější, což znamená, že najednou tady vám vyloží vlak ty věci a místo toho vám tady stojí 200 milionů vagónů, který nedělají absolutně nic, protože nemají jak se dostat na to místo, tak tady máte hromadu vagónů, který jsou k ničemu, nebo hromadu vagónů, který jsou k ničemu a chybí vám hromada nákladňáků, protože jste nepotřebovali předtím tolik nákladňáků, to znamená, že nikdo nevlastnil tolik nákladňáků, takže někdo budete muset sehnat hromadu nákladňáků. Což ano, tohle je věc, se kterou trošičku pomáhá právě Ruský federaci Čína, protože jedna z věcí, co jim jako dodávají, co jim prodávají, jsou ty nákladňáky. A prodávají jim to taky především kvůli tomu, že z jejich hlediska oni musí, a protože a oni nechtějí ruský rubl, nebo nechtějí platit za ropu ruským rublem, aby koupili ten ruský rubl a zase, zase ruská federace nechce kupovat, nechce kupovat ten čínský yuan, takže to je o tom, že koupí a prodají v podstatě tu měnu tak, aby, takže oni musí vlastně něčem jim dát ten biznis a ten biznis jim dávají například v těch nákladňákách, takže za, zaplatí v podstatě za ropu v nákladňákách. Efektivně, jako efektivně to tak je, finančně je to složitější. Takže tady jde o to, že ano, ale ne, není to barter, je to, je to spíš jako měnová záležitost o úroveň výš to je. Ale to, co, to, co je tady důležité, je, že ty nákladňáky jsou méně efektivní jak vlaky. To znamená, že to nakonec, nakonec to, že tady Ukrajinci útočí, že tady Ukrajinci dělají bordel, že tady Ukrajinci prostě střílejí soustavně a napíná to tady věci, to znamená, že musí i tyhle ty síly více, více plýtvat palivo, na palivo, a, a, palivo a samozřejmě munici na to, aby stříleli zpátky. Tak to znamená, že prostě je to mnohem komplikovanější všechny ty věci přivíst. A zároveň, když to přivezete na nějaký překladiště na to, abyste to pře přehodili, tak to a nemáte dost věcí, které má to odeslat, tak se vám může stát, že se vám tady začne například hromadit ta munice. A to znamená, že prostě tady v Jankoji se vám začne hromadit velké množství, velký množství munice, protože ty vlaky a nákladňáky to nestíhají odesílat. A najednou tady máte krásný cíl pro potenciálně další Storm, -storm Shadow, který může zničit obrovský muničák, protože tam leží prostě tyhle ty věci, věci navíc, protože ne, ne, nemohli být odesaný na frontu. Jo, takže vyloženě ta logistika je to, co nakonec by potenciálně mělo výjít k tomu protržení té fronty. Protože vyčerpáte všechno tady, vyčerpáte všechno tady v podstatě těm letím, protože všechno se tady podělá. Což ovšem samozřejmě platí i z hlediska Ukrajiny a obilí, jo, jako krát na druhou stranu z jiného hlediska, ale všechno je to nakonec v logistice. Takže tak, jo. Sakra, alchemistr jsem tady nedal, takže kupujte alchemistr. Hele, čau.